Je začátek podzimu a to pro mnohé jihomoravské obce znamená jediné. Začínají oslavy spojené s vinobraním. Pro vinaře se jedná o vyvrcholení celoroční práce, pro milovníky vína zase o porci dobré zábavy. A přesně v tomto duchu se nesl program 3. zářijové soboty v Lednici, kde se uskutečnilo oblíbené lázeňské vinobraní. Určitě je to tradice, máme akce dvě ročně, tak majovku a vinobraní. A nejtěžší na tom je skloubit ten program tak, aby to bylo jak pro dospělé, tak i pro děti. A já myslím, že letos se nám to taky povedlo, že to je super. A mohla byste nám prozradit, na co konkrétně návštěvníky lákáte letos? Tak letos jsme tady měli, teď už teda konkrétně jsme měli sourozence Baťkovi, dechovou kapelu, teď nám tady zatancovali z taneční školy Danca Brno a čeká nás divadýlko Kyjov Lidičky, což je super pro děti, mají moc krásné představení a večer to rozjedeme s Olympic Revival. Jak už nám prozradili organizátorky, program byl jako každoročně velmi pestrý a naplánovaný tak, aby zaujal jak klienty lázní, tak přespolní či místní návštěvníky. Ve zdejším amfiteátru si mohli vychutnat nejen dechové písně, ale také například taneční vystoupení a děti zabavilo divadlo Lidičky. Soubor přijal také s vlastní kapelou a komponovaným programem, v rámci kterého představili 3 pohádky. Neodmyslitelnou součástí lázeňského vinobraní je také tradiční jarmark. Jsou to prodejci, kteří jsou tu každý rok, nebo pokaždé vymýšlíte něco nového? Máme tady jak nové prodejce, tak staré prodejce, kteří vlastně sem jezdí jak na májovou slavnost, tak tady na lázeňské vinobraní. S tím teda, že nedílnou součástí je tady burčák, prodej vína, máme tady bramborové spirálky, pro děti tady máme dřevěné hračky, cukrovou vatu pro děti zdarma, malování na obličej, takže si myslím, že tady to využití je opravdu veliké, jak pro dospělé, tak pro děti. Jsme na vinobraní, co vám osobně se vybaví, když se řekne vinobraní? Máte k tomu nějaký vztah? Tak určitě, vybaví se nám burčák a víno, které je nedělné součástí, že jo? No určitě dobroty, tady je velký mega chleba se škvarkovou povazánkou, s bramborový spirálky, máme tady nově pivotéku, takže nějaký dobrý pivečko, vínečko, takže my se to tady užíváme. Součástí jarmarku také je prezentace jihomoravských vinařů. Letos jste tu mohli ochutnat vína například z vinařství Popela z Perné. Specializujeme se převětšinou na bílá vína, potom máme ještě červená vína, které zrají v barikových sudech. Máme hroznové mošty i a máme novinku sekt z Najburku. Je nějaká odrůda, které se v Perné obzvláště daří? Tak určitě jsou to vlašáky z viniční trati Železná. O jaká vína tu dnes lidé mají největší zájem? Dneska tu spíš mají lidi více zájem o slačí vína, jako máme Aurelius anebo prémiovou Pálavu. A jak se vám líbí tady tato akce? Co říkáte na organizaci, koncept, atmosféru? My jsme na tady té akci poprvé letos a musím říct, že je to perfektní akce, i co se týče organizace s paní Lucí Pivodovou, kontakt úplně parádní. Na své si v Lednici ovšem přišli i milovníci piva, a to díky prezentačnímu stánku nové degustační pivnice z Břeclavy. Co říkáte na dnešní akci, na její atmosféru, na její organizaci, jak se vám to líbí? Dojeli jsme vlastně chviličku před výračku, zarazilo nás, kolik už tady bylo lidí, takže organizačně si zvládnu to skvěle, propagace velká, lidi chodí, počasí přejem, za mě super. Mohl byste nám říct, jakým způsobem Chmelotéka funguje? Chmelotéka je degustační pivnice Břeclavy s tím, že máme neustále 3 výčepy, kde točíme jak pivovary, tak pivní styly a máme ledničky, kde máme aktuálně co kolem 140 druhů piv, jak z Čech, tak z zahraničí. A o jaká piva je tu dneska největší zájem, dá se to takhle říct? No, my jsme dovezli na rovinu jenom 2 piva, s tím, že máme z brněnského pivovaru Moravia Ležák 11 a potom od Dolních Baronovic Mazák, kde teda máme taky 11,5 takovou letní ovocnou, plus jsme dovezli nějaké plechovky a láhve, kdyby lidé třeba chtěli něco na doma. Dá se říct, že v oblasti piva fungují nějaké trendy, nebo co se třeba momentálně frčí mezi pivaři? Posledních pár let neskutečně frčí kyseláče, což jsou vlastně piva, která se kvasí na ovoci. Je to pivní styl, který je relativně nový, chutná to opravdu spíš jako limonáda. Hodně se to specializují v Polsku, kde třeba dělají jahodový cheesecake, trdelník, burákové máslo s marmeládou a podobné šílenosti, což mimochodem můžete koupit i u nás.
A to bych řekl, že teď asi opravdu největší hit. Z lázeňské kolonády v Lednici se s vámi loučí regionální televize Jih.